Jdeme na to. Dobrý podvečer přeji všem. Vím, že to je také narychlo. Dokonce ještě se nikdo nedostal, ale to chápu. Ale měl jsem dneska nějaké řízení. Ano, to asi víme, ne? Nebo teď to přišlo. Tak 642 MMR, jak jsou na tom kolegové, ty už jedou asi. Jutro nezačal ještě pořádně hrát, ale ostatní jsem viděl, že hráli už včera. Řeknu to nároveň, bolí mě zub, takže budu možná špatně mluvit. Nemůžu se ani dotknout. Je zvláštní, ale začalo to až teď večer, no to vždycky asi začíná večer. No. Jsme dostali všichni asi, no, děkujem. Co jsem tady ještě dostal? Novou dejí tam. Nová plocha, to známe tyhle řeči. No tak to dál nebudu zrovna. Co tady ještě máme? Tohle je rare jenom, potřebujeme legendary aspoň. Tak co mu uděláš, jak to vypadá? No to už jsme viděli. To vypadá docela pěkně, ale chtělo by to legendary. Nebo epic. Epic je nejvíc asi, že jo. Aby tam byl ten konečný finish, jak ho drtíme. Tak jdeme na to. Doufám, že už teda funguje řádně. Jaký update tam byl u toho deck trackeru? No, špatně se mluví. Si slyšíte pračku, já to musím zavřít. Bolí. AFK, tam ještě nemám splněný achievement, tak si ho dáme. Jí. Tohle to, na bestie tohle. Tohle jsem ještě nehrál na bestie. To chci zkusit. Taky já určitě nemám splněný achievement, s tím jsem nikdy nevyhrál asi, do čtyřky jsem se nedostal. Začíná to pěkně, si vezmu sluchadla. Tohle si můžeme nechat, to je docela dobrý, to je taková obecná karta, protože je spřátelný minion, když zemře. Kažte, už tam jsou nemrtví. Jo, jsou tam, super, takže to funguje, paráda. Nazdar Hambalado, čau čau. Skákne jako na rychlovku, protože jsem nevěděl, kdy skončím. Musel jsem si tady trošku taky poklidit doma a tak dále. A bolí mě zub tedy. Takže budu hůř mluvit. To neslibuji, to prohlašuji. Jako jiskra jasná. Že budu hůře mluvit, abys byla šťastná. Nebo jak to bylo. Tyjo, co když nebudu? A já musím hrát. Já nic jiného než bestie hrát v podstatě nemůžu tady s tím. Tak mi sem dejte nějakou bestie, že tam byly bestie, no vidíte, se oni ty potvory nepřijdou. Mám teda, že všichni minioni mají plus 3 útok, to znám všichni, úplně všichni. Ahoj hniti. Ani dotknout se toho zubu nemůžu, musím takhle mluvit úkosem, někdy bych šeptal nějakému mafiánovi do ouška. Že Tommy spí s rybama. Bylo takové vyrovnané hry asi díky mně tady, nebo díky mně, když budu hrát s někým. Tak tohle to je nádhera prostě. Tady se teďka mrskneme krásně tři bodíky a toho zlaťáka, jo. Tak hele, jo. Dělám tohle, jo. A teď to sledujte, dám trojku, hodím tohle. A chci to. Prodám zlaťáček, no to je nádhera, a týr trojka. A sakra, mě nepřijdou. Mě prostě nepřijdou. No se to dá hrát i s těma rybornama. Tak jdeme na to, no. No, ale kde je hyena? Kde jsou ty hyeny? Hyeny.
Tyjo, tady budu mluvit jak nějaký mexický ten poživač koky. A tady jaký kousek slávy, já zkusím nějaké žumla. Ale se je. Au. Ne. Kousat nebudeme. Jsem možná nějaký H-mix, když už by na to přišlo, dejme tomu. A výhoda vůbec to, že to můžeme postavit kdykoliv, tu hyenu, když nám přijde, tak já nevím, ve pátém kole tak ji tam posadíme a je doma, ale aby nás nezrychtovali do té doby. Koukám, že questy nejsou stále. Pračka není slyšet, doufám. Abych neměl přílišné obavy. Krásně. Kazar Kardémone. Ne. Ta hyena prostě, potvora jedna. Je tady. Pojď, Myško. Teď si se mnou dělejte, co chcete. Tohle by mohlo fungovat. To je tak hnusný, ty. Fuj! Ty štíty tady. To je... Má tak na nuky. Není to slyšet, děkuju Hambalado, děkuju moc za upozornění, protože to tady strašně řve. Já jak tady nemám žádný nábytek skoro, já jsem takový minimalista, co se týče nábytku, tak se tady strašně rozlíhá všechno. Ten zub je naštěstí korunka, takže ta se dá velice snadno demontovat. To znamená hrubou silou při nejhorším. Ale asi se mi rozlomil ten zub, kde je ten čep. To se mi stalo už nedávno. Nebo už nedávno, nedávno. No proč tu hygienu... Hygienu nenecháš na pokoji? A tu hygienu taky. Umej se. Ty jedna mrňavá. No, mrňavej? Kdo to je? Pane Mixa. No, tohle bych jako Čekej, to je málo. Já vím, že stejně dostal tu třetí kočku jinou, takže se to nespojí. Já jsem to udělal blbě, mohl jsem mít čtyřkovýho. Ola, nech to je toho. Tak třeba ty. Ještě bych potřeboval nějaké... No, třeba něco takového. Smrti vstříc a vpřed, říkala. Třeba to reklamovat. No, v podstatě máš pravdu, protože to není, jak to je to dlouho? 4 měsíce, co mi tu korunku dělala. A dopadla stejně, rozlomila se ten zub, no. Když tam je to asi těžko jako odhnutelný, jo, jestli ten zub se rozpadne nebo ne. Mně se vždycky zubařka směje, že to mám strašně malý. Tak se vždycky ohrazuju, že jak to může vědět, a ona říká, teď vám na to koukám. Takže to mám malý a strašně lehce se mi ty zuby ničí, no. Já se dím, že ještě mám svoje, teda ku podivu.
Takže když ona do nich vrtá, ona se směje. Neřvu do toho mikrofonu moc. Teď vidím, že jsem ve žlutých číslech. To je bohužel prohra. Takže všechno už funguje, takže vidíte, že deck tracker funguje výborně. Máme tady ty procenta, to já rád. Já mám rád procenta. V některých se to zbuzuje hrůzu, ale já je mám rád. A pojedu klasikou, já se nenechám zastrašit. Tu kartu bychom tam taky mohli mrsknout, to nám přidá 1-1 minionům. Jinak jsem byl zázračně vyléčen, já jsem byl dneska u doktora objednat se na tu operaci. Doktor mi říká, tak si to tak to objednáme. A ještě se na to juknem, na to, jestli to tam, jak to tam vypadá. A najednou mi říká po 5 minutách, ale vy tam nic, vy tam nemáte žádný hematon. A já říkám, jak to, co to, já už jsem se rozloučil s rodinou a vy takhle na mě. No udělal mi radost na jednu stranu a na druhou jsem byl překvapen tady. Touto zákeřnou zprávou. Že žádné dvouměsíční prázdniny nebudou od práce, což já jsem na jednu stranu rád, protože bych asi se finančně zruinoval, ale... To mi neříkej, že tohle prohrajem, to nemůžem prohrát. No dobře, tak můžem, no ale... No jo, to je tohle ten poděs. Ale to je dobrý. Zapomněl jsem ho asi doma, no, jako nakonec zjistil, že to mám nějaký, takže tu bouli mám takhle trochu vpravo, takže to mám nějak podivně, proč jsem to, no to vlastně já to stejně vyhodím, podivně uložený tuk jenom, no, takže nakonec jsme zjistili, že jsem tlustý jenom, za což jsem mu teda poděkoval. Říkáme, vy jste jenom tlustý, pane. Ale to mě bude stát život, se třetím hraju a nemám nic v ruce, pojď něco, čtyřkovej. Na, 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 na. No to by dát, ale taut nemůžu. Kde je zase ten buddy, kde jste můj buddy? Ale nechci dávat, tady tomu to dám. No to není ani bestie, že jo? A jedno. Bez těch questů to není ono, nemá to ten nazdar Lexo, čau čau. A až mě z toho rozbalil zub, ne, to už bylo včera. To už bylo včera, včera v noci. Ale to neříkám, protože bych si stěžoval, to říkám, protože hůř mluvím, abyste si nemysleli, že tady žeru Vysočinu nebo něco. Nemyslím mapu Vysočiny, ale myslím salám. Mám tady salám, koupil jsem si dneska v akci, jsem si koupil tady takový tvrdý salám, ale teď jsem se s ním chvilku laskal, ale vypadá to, že budu muset počkat asi až po návštěvě. Zubařka aspoň krásně vyschne a 98% ztracen. Ztracen, lost. Ne, lost. Ztracen. Jsem úplně ztracen, přátelé. Tohle bylo dobré. A tohle už je horší, no. Ty nemrtví, ty nám tady budou dělat paseku asi, hoši. Jo, Lexa bude hrát tanky dneska, ale ještě předtím se trošičku rozhaví, říkal.
choice. Tebe potřebuju, hochu, ale... Co s tebou? Ty questy mi tam chybějí. Ty mi tam tak chybějí, že mi až z toho úzko. Já jsem tam nehrál od včerejška od toho streamu, protože jsem neměl čas. Dneska jsem si tady uklízel ve své klídce, mám tady krásně uklizeno, mám z toho radost. Když to stálo tolik peněz, tak tomu se musím to opečovávat. Každý drobeček, který spadne na zemi, okamžitě pinzetou zvednut a zabalen do igly toho pitlíku jako důkaz toho, jak hodně moc se tady o to starám. Je i hned přán do evidence a náležitě pak odstraněn. Důkazy se musí odstraňovat, přátelé. Přišly mi 4 nové knížky, tak se na ně těším. Ty dvě už dočtu dneska snad a jdu na další 4. Oni mě ho zabili, tyjo. Co to bylo, co to mělo za... Já stále prohrávám. Se nacházíme na nějaké jiné planetě. On tam má toho Murloka. No jo. To je parchant. To mi hlavě to. A to je za málo, ne? To je za 4, tyjo. No asi jsem mrkev, no. Když si skončím poslední, tak to vypnu a už to nezapnu nikdy. Takovej, to už jsem říkal tolikrát, že už to není ani vtipný. Kdo se leknul? Já to měl Buddyho, viděli jste ho? Tady to je dobrá potvora. Já to měl Buddyho. Já jsem ho zahodil. Ani žabka nepřišla jedna, no. Ta hra je někdy tak krutá. Já vlastně nerad hraju takový ty hry na rychlost, na postřeh, ale tady ta hra vlastně, ať se tváří, že taková, jak se to říká, idle, nebo jak si to se uspravit, taková lenivá, že tam nemusíte nic dělat. Ještě ten název, Auto Butler, no tak to úplně. Ale když tam ty miniony při těch murlocích třeba máte házet, jako minule, já jsem malem zešílel, jak jsem odehrál tu jednu hru. Ani se to nestíhal to tam naházet. Tak to pak každá desetina vteřiny rozhoduje, jestli uděláte správné nebo špatné rozhodnutí. Konečně výhra. Teď nevím, co se dělo. Proč se tady seděly věci? Proč tady zvonily ty zvony? A on zabil sám sebe, nebo to mělo nějaký smysl, nebo... No, hraju s druhým, no. To je ty hry, ty seš taková potvora, ty hro.
Některý ty nemrtví, jako třeba ten lich doktor, dají krásně použít na jakoukoliv sestavu, jo? To je obrovská výhoda. Tohle je asi škoda vyhazovat, on umí dělat paseku, ale to je moc pomalý, no. Že když ho vyhodí... Vlastně jo, když tam bude Buddy... Když tam bude Buddy... Tak to bude dávat smysl. Ale zase přijdu o tohle, no. Chci toto? Vlastně chci. Na kolikáce je ten novej... novej baron... Titus, jo, tady. Jo. Titus Rivendale. Tam to byl baron Rivendale. Zase na 500, no. To se jí nechci vyhazovat úplně. A jo. Tak já takhle nenápadně juknu. Lexa už. Lexa má 204. Takže nic. Jo, já jsem včera teda pozoroval Lexu, jak hraje, a nějak nehodnotím, pochopitelně, ale lučišnici tam měla, ta byla výborná, takhle to chci říct. Ty seš potvora. To jsme mohli vyhrát, no, teď už to nevyhrajem. Takhle, pokud budeme mít štěstí, tak to nevyhrajem, no. Kdyby nám nezabali Buddyho, tak jsme to vyhráli. No, tak. A předposlední, no. Je to tuhé. To jsem nečekal. Ale tuhle jsem hrál poprvé, tak mě omluvte, prosím. A vlastně, co bych se omlouval? Děkuji všem za podporu, jak na YouTube, tak tady za followy, dokonce za donaty, to je krásné, to je krásná podpora. A je to tady, hele, a pojď. Profesor Pumperlík, nebo jak se ne, Putricid. Pojď, Putricide. Mě zajímalo, ale nevím, co to dělá, takže... Jo, oni to určitě dodělali ty questy. No, není to taková sranda, no, s těma questama, to bylo vtipnější. Nevím, vůbec nevím, jestli jsem ready. No, tak asi tohle, jestliže přidáš do ruky, získá jeden život do konce kola. No. To není asi nějak, to mě nějak ne to. Dobí, jestli se s tím dá něco hrát. Co tady máme? Démony, mechy, piráty. Jo, nemrtvé pojedem, no. No, asi plánovat, pojedu tohle, není úplně ideální, protože ono to pak nejede. Viděli jste, ty bestie mi prostě nepřišly tak, jak bych čekal, a to, jak mě uondali zase protivníci a po troškách mi odebrali životy, tak pak už jsem nebyl schopný se ničemu bránit, no. Nebo tohle dostane asi do konce kola život. Ano, životy. Jak to je, tohle nebo... Tohle to můžu dělat jenom třikrát teda, jo. Tak to si otočím. Děkuju za nemrtvé. No nic, no. Tohle to se mi nezdá teda, že by to byla... No je to jednička, no. Jednička týr, no. Nazdar Laturo, čau. Si přijdu jak továrník Beer Hanzo. V kupé,
Eulakuem kupé. Bolí, svině. Tohle se čekal, víte, jsi to nečekal, já taky ne. Já nevím, co nám tohle udělá, jestli mám počkat na větší týr. A teď to zkusíme v příštím kole třeba. Latura určitě dostal tohohle toho hrdinu. Profesora Purtisida. Hrdina s tvořem promluky a fosem kole viděl 3, no, to je prostě smůla, no, někdy. Tam asi je potřeba tu ideu opustit, ale to je pozdě a když to máš pro můdloka hrdinu, tak to je prostě... To je peklo. Ale to nevadí, tak jsem prohrál, a co? Aspoň mi to vydrží, do těch 6 tisíc. Krásná remízečka, tohle mi chybělo včera, tyhle ty číslíčka tady, já to rád. To já rád. Tak mám to craftnout. Tak co tady máme? Jo, jo. Dobře. Takže to byl jedničkovej kraftáček, jo. To asi ještě počkáme. Nehrál si za ně ještě, já taky ne, ale nevím, co ta jeho dovednost, nebo takhle, měl jsem představu, jasně, vyberem si ze dvou, uděláme jednoho miniona. To se ostatně dělalo v Hearthstoneu u nějakého z těch hrdinů, který nahrazoval lovce, ne, Huntera, myslím. A se zvířaty se to dělalo, z beasty. A... Ale nevím, jak je to s tím týrem, no. Rozhodně. Ať přemýšlím, proč mi to přidává jeden útok. To, že on si přidává život, je jasný. Jo, že jsem se nesplet, u Huntera to bylo, no. Já měl bohužel vždycky málo karet u Huntera, tak jsem to nikdy neskusil pořádně. A myslím, že mě to jako uteklo úplně. A jenom, že jsem koukal na nějakýho let's playera, tak jsem to u něj viděl. Mě vlastně bavilo víc na to koukat, než to hrát, no. Já zbudu stejně pomalej, já se znám, já jsem strašně opatrný na ty penízky tam dole.
Tady se přiznám, že nevím, jak to rozházet. Tohle bychom chtěli první, že jo, ale tohle to taky zároveň, no. Tady by to chtěl nějaké taunty dát. Na ní dát taunt. To taky bude docela kreativní, no. Vybereme si ze tří karet jednu schopnost, ze dalších tří karet další schopnost, vytvoříme miniona a tím ta variabilita hry tady s tím hrdinou bude jako úžasná. A když si vlastně vezmete, že jsem některé většinu hrdinů hrál třeba jenom nejhranější hrdiny mám kolem 20 hraní, jo, takže ty, co jsem nehrál. Třeba tohohle draka, co jsem hrál předtím, kterýho jsem teda projel na 7. místě, který dá všem jenom 3, nabízí se hrát jeho za bísty, když vám do ruky je to super. Jednou jsem si vyhodil buddyho, dobře, moje chyba. Tak toho jsem hrál snad dvakrát jenom. Tak koliká budu hrát tohle hrdinu? No pokaždý, že ho asi uvidím zatím, ale... Koliká mi přijde do ruky, to je otázka. Vy co máte jenom 2 místa, tak to bude málo asi, no. Málo kdy. Tohle bylo bezkonkurenčně můj neprospěch. Styďte se, Majere! Styďte se, Majere! Já teda zkusím ještě jednou, nebo ještě ne. Zkusím. Takže... Detrol, koníčka, jo, jestliže, to jsou klasické karty z Hearthstoneu, jestliže získáš jeden atak. Co tady ten mecháč? Ten má démony. Měl tam piráty při poslední hře s námi. Tohle ten nás to vyčistil, ten má nemrtvé, to jsem já, nemrtvé, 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 všichni mají nemrtvé, jen to tam lejte. Musíme pozabít půlku populace, aby se měli dost nemrtvých. Have you ever met the League of Explorers? Nice one. Great hat. Že ten zupul asi musím vytrhnout sám, nebo já nevím, co budu dělat. Zkus neumřít. Tu umřeme všichni. Já se prohraju, jo. To si děláš. 35%. Holy. Možná to vypnu tohle. To mě rozčiluje víc než cokoliv jinýho. Počkat, z čeho jsem dělal tohle, jo? Strojky, takže z nižších týrů. No, no, no. Ty už vypadni, ty už tady dávno neměl bej. To nedostala úplně ideální postava. To je nemrtvých. Mě by zajímalo, jak to,
jak ty minioni tam jsou vlastně rozestavěný, jestli tam je určitý počet těch minionů. To musí tahat ty karty z nějakého balíčku přece. Nebo má prostě každý svůj balíček všech možných karet. To je blbost, minule jsem tam měl šest těch jen. Na to se musím podívat. Ježišmarja. Have a good battle, friend. No to asi prohraju, to ani tam nenapsali. Pro jistotu. A je, to zase bude další prohra. Jedničkovýho nemrtvýho dobrá nebudu. By nemusel být špatný. Teď tam jenom naházet ty reborny, ale protože je tady nemám. Ten zlan je dobrý, no. Teďka ještě, když bude stel, tak oni ani nebudou moci. Znamená, to bude poslední postava vždycky na konci, ta bude nejsilnější. A ještě dostane 1-1 za každý start ve hře, ne? Teďka dostane 1-1, nebo až potom po tyhle tý fázi. Já se asi prohraju, no. Ty, já to hraju teda hodně špatně. Tak já hlavně nemám ty reborny, no. Nazdar Sovmene. Ne, kdybych to hrál poprvý, jo. Ach, třebu tebe. Kašu. Ježíš, proč se to hodí? No, tak to jsem. To jsem to teď zase... Tyhle ty porostou, kašlu na tebe. No tedy hro... Já naštěstí hraju s mrtvolou. Jediný moje štěstí.
Zub svině a bolí čím dál víc, no. Aspoň tisícovku dneska. Nebo do tisícovky. No mi ještě odstraní rybor. No, tak seš fakt trapná. Tohle nevyhrajem. No popodivu jo. To už ještě co mě začíná znervozňovat. Proč nikdo neumře? Jo, jedině já mám nejmý bodu. Ok, bych si třeba mohl vzít, že jo? Proti někomu hraju, proti nemrtvým, tak pojď, schválně, jo. Tady tam mě tam štve, ten tam je k ničemu, to je jedničkový. Ty vole. No, to potřebuju. No najednou. Ale se asi nespojí, že jo, do trojky. To se nespojí. Člověče, demone, včera to začalo a bolí mě zub jak sviň. Ani se ho nemůžu dotknout. Ale je to korunka a předpokládám, že prasknul ten zub, ten zbyteček zubu, že prasknul a... No, když tak to vytrhnu, no. Tak se mi jako hůř mluví, já to neříkal, abyste mě jako litovali nebo něco takového, ale hůř se mi mluví. To má tam ty dva divočáky, jo. Tak zase sedmé místo. Zklamanej sám ze sebe, upřímně. Remíza. Ne. Jo. To bych věřil, hele. Nakonec čtvrtý Lexa, tak je to dobrý, tak je dobrý. Jako není to tak hrozný, jo, zatím jako žiju, no, ale... Ono se to může přes noc klidně změnit, velice rychle. Já chci, proč mi nedáte zlatýho? Jako proč? Sorry. Musím se pohnout prostě. A ten má co? Undead má štysku a má sekrety. No jednou teda jsem měl se Zoom takový problém, že vizuálně jsem to neměl téměř nateklý. Žádný hnis okolo prostě, ale ta bolest byla tak příšerná, ten tlak byl tak obrovský, jsem úplně, já jsem měl tady brufeny jet prostě po kilech
A doktorka mi říkala, nic nemáte. A říkám, když dělejte s tím něco, tak to otevřete. A to vrtala, najednou to vystříkl hned své. To bylo úplně gejzy. A říká, vy tam máte záně, to jste měl říct hned. Říká, žušmarja, tak úplně šílim. A vy mě řeknete, že mám záně, já to vím. Ale mohli byste zabít něco, co roste. Tady zabijeme navzájem ty ryborny a... To je jasná výhra, že jo? Tak co si tady budeme povídat? Dvě se mám jít, jak včera, tyjo. Včera dvě prohry hned. Cestičku zaflavuje. Tak spíš je asi lepší, když to je vidět, že to pracuje a dá se to jako uvolnit, že jo, ten tlak, ale tohle bylo hrozný. Lexo, asi počkáme měsíc, než se ty nejlepší to, než odejdou a... Pak na to vlítrem. Ale všichni hrajou asi ty nemrtví, no. Musím asi postoupit dřív. Víc. No, jakou taktiku tomu dáme za chvilku. A nebo ne? Ty nejlepší mají kolem 4000. No to bych řekl, že budou mít víc teda. No vidíš, ta nehnitě. A dneska tady, teď v té předchozí hře hráli skoro všichni nemrtváče. Tak já chci hrát hlavně proto, abyste je viděli vy, že jo. A i já sám si je chci zkusit, jako to ne. Ne, že bych je musel hrát za každou cenu, to nemusím. Včera jsem hrál taky. No piráty já hrát neumím, teda vůbec. Tak hlavně jsem je hrál málo, vždycky. Tady musím ale zabíjet hodně. Taky hraješ pod 500. Tak já jsem včera dvě prohrál, dvě vyhrál, že jo, je to tak, myslím. Nebo ne vyhrál, jako myslím top 4 a... Dneska to vypadá takhle, no. Karl měl 5 let problém s dvěma zubama. Tak to já jsem si takhle neužíval nikdy. Chronický zánět v obou, ta bolest, ježišmarja. Ježiš, za 30 000 implantát zubu, no to je šílený. To abysme šetřili jenom na zuby, anebo kašičku. No můj známý tomu řezali čelist teda, no. Ten byl úplně mimo teda, ten. Když to řeknu blbě, tak byl mimo reálný život úplně. Taky jsem to slyšel, ale možná jsem si měl tohodle. Tohle mi tady teď nic nedělá, jenom to umře brzo. Ale má to 4 útok aspoň. Kolik máme zabít? 23 milionů, pak budeme dostávat vlevo a vpravo 3-3. Tohle ten to vzdal rovnou, to je dobře, aspoň nebudu poslední. Ne, musím to hrát pro zábavu, protože mě to baví. Tady ta frustrace z toho počítání, tady těch bodů, který mi nic nedělají, levnější chleba mít nebudu.
Je pravda, že když vyhraju, že mám pocit, že bych mohl na obláčku odplout. Jenom pábíčko si vzít a když prohraju, tak mám chuť tady. Nedávno jsem vyhrožoval dokonce monitoru pěstí, jsem říkal ty. Jeden mrňalej. Takže zabijte se všichni navzájem. Hoďte si korunou. A one man army. Yeah. You're down a minion and up a goal. Aby jsme se asi nepřesytili těch nemrtvých. A máme tady novýho hrdinu, chci to zkusit s novým hrdinou, jak to bude třeba fungovat. No to se mi líbilo, škoda, ježišmarja, já jsem teď ale spadl na hubu. Škoda se neměla víc těch Reborn minionů. Mi to hezky rostlo, no. To už pak už bylo pozdě. Aspoň to netrvá tak dlouho, ta jedna hra. Trvá 15-20 minut místo půl hodiny 40 minut. To nevím, jestli teda bylo nejšťastnější. Nevím, nějak nemůžu chytit tempo. Předtím jsem měl na 6000 4 výhry za sebou, nebo 4 topky. A teď se prostě nechytnu. To není zrovna asi ideální. Tohle to otočím. Kde to bude třeba lepší. Zase jsem no, to je těžký, já tohle v tom se rozhodovat, jako kdy mám jít nahoru, kdy ne. Takhle, u těch her, co jsem hrál předtím, třeba, nevím, třeba za bestie, nebo za piráty, nebo za něco, tak už člověk tak nějak jako ví, co chce hrát a ví, jak rychle postupovat nahoru, nebo to, nebo ne, ale... Já to nakonec prohraju. Já jsem v tom nevině. Jsem v tom vině, protože jinak bych měl mít 100% správně. No, no, no. Teď seš chytrej, ty. No, nevím, jestli je úplně no. Ty jedničku, já tak ne, já nechci jedničku prostě. Když mám třetí týden, tak nechci jedničku, co mě zamražilo. Tohle by nebylo špatný, no, tohle to je dobrý v každý situaci. Já dělám možná chybu v tom, že se snažím hrát pořád nějaký podpůrné jednotky.
Což je v té předešlé hře to bylo takový, že jsem se furt snažil tam mít tyhle ty rytíře, ale možná, že kdybych je opustil s velkou pompou, takže možná bych dopadl líp. The one man army. Jo, ty se nakupuješ to nejsilnější a když mám plný board všeho možného, pak leveluju a rozhoduju se, co pojedu. No jasně no, každý má nějakou taktiku. No se to asi liší taky, jakýho hraješ hrdinu a tak dále. No je to jako, říkám, já tohle hru mám rád právě, protože neustále o tom musím přemýšlet, není to žádná automatizace. Jasně, až to budu hrát 1000 hodin, tak asi potom budu toho spát, ale jako nemyslím si úplně. To bude sranda, až přidají ty questy, tak zase budu zapomínat je používat. To bude švanda. Zlata vlastně zase umřel ještě dřív než, no, to je taky blbý, no. No, budeme se zase učit, budu se učit prostě a třeba to dám, třeba ne. Ale baví mě to tak jako tak, takže zase má, ty, má tyhle dva už, no. Proč já je nemám, když mám taky trojku, že jo? Já dneska potřebuji vyhrát, já potřebuji spravit náladu. Když vlastně dneska jsem dostal dobré zprávy samé, takže dej mi trojku. Dej mi trojku. Dobře, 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 dobře. A co mám vyhodit? Asi tebe, no. Pardon, kdo to řekl? Takhle ne, hoši. Takhle by to nešlo. To je teda. Jako zatím nic nemám na ruce, já nemám nic prostě. Ten má pětku už dokonce týr. Já se tady motám na trojce. Nemám slov. Ku podivu týčko, ale to teda. Ježišmarja, nervy moje.
Jo, hrál si draky jednou, skončil si třetí a jednou šel chuť čtvrtý. No, jsem hrál včera ty bestie, taky jsem skončil, myslím, top 4, že jo? No a pak ty nemrtví, no. Ale spíš se tak jako pohybu tak nějak na hraně té čtyřky, no. Když to tako, když budu hodně upřímný sám k sobě. Dneska ne teda, no. Dneska se pohybu na hraně smrti. Teď hraju proti druhýmu, takže je dost dobře možný, že tam bude lítl a budu zase sedmej, no. Jaký dobrý ty lidi. To ví, že jo. Kam jinám, než na prostě na kartu, která mě teďka podrží. Hro. A tohle asi nemám co říct. Takže jsem měl vysoké rating, tak hraju proti lepším, jo. Tak je to možný, no, ale nedalo by to úplně smysl. Ale pravda, že ta tuhost těch nepřátel mě docela děsí. Já jsem čekal, že budem jako, že tady budem jako šťastně hopsat kolem sebe. Tohle to je mix. Ach, ach, ach. Já to stejně hraju, já vím, že to hraju blbě. Nic neříkejte, já to vím. No, mě tady nemá miniony žádný, mám tady dvojku, jedničku, dvojku, dvojku, jedničku, no tady jednu pětku, trojku. Jinak mám hovínko. Teď tady přišlo něco. Jo, ty jsi hrál standard a teďka hraješ tohle, no. Tak snad se vás jako nezahltil nějakým způsobem. Mě to teda zahltilo hodně, já si myslím, že už mám tak 350 hodin nahráno. Ale to je za rok necelý, no. Ale i tak je to dost. To je hodina denně v průměru. Je pravda, že když je víkend, tak u toho třeba 6 hodin strávím. A včera jak jsem měl chuť ještě hrát. Ty já furt prohrávám, ty já dělám něco úplně špatně, ale. Ale jako hrozně špatně. Tady tohle jsem viděl jednou jenom. Nebo měl. Zase no. Zase, nemám žádný detroly taky hlavně. S předposledním, tyjo. Tady z toho nic nefunguje. Já nevím, proč to dělám, proč tam hážu tohle miliona, když jsem nedotočil peníze. Teď jsem přišel o tu možnost tady toho tam mrsknout. Já teď se zlobím sám na sebe, ale fakt se zlobím. Jo, počkej, já tady mám asi 100 000 peněz, proč mi to nikdo neřekne? Ty jo, hoši, teď to rozjedem teprve.
No podívej, já zapomenu úplně na jiná. Na Chevroleta. Pojď, dej to tam. Teď to tam budem. Jednička! Proč mi sem chodí jednička? Ani očko nenasadíš! Ani očko! Já jsem tam měl 25-25 draka, no tak vidíš, jak jsem blbej, no tak nepozorný jsem, no. Čumím furt do toho, do chatu, už to dělat nebudu. No, jsem mrtvej, no. Takže zase tak šestý místo, dobrý, no. Zase půl nasranej spát. Něco je špatně, něco dělám špatně. Plus 18, konečně plusový body. Kriste pane. Ty vypadni, nebo travuj mě. Tak a teď jdu hrát normálně už. Tady furt něco zkouším. Jo, to je ten drak, jak když něco prodám, tak on mu vyroste život, viď? No vidíš, to asi toho ani nevšimnu. No to já než si zvyknu zase. Zlatý prciny. Zahrajem si murloky a bude... Bude po srandě. Ježiš, ten má tohle, to je pěkný, to je pěkný. No to je jaký pěkný. Hlavně nemrtvý, tohle ten mech, jo. Tak je to mumie. Tak to dává smysl. Podívej se na něj, jak mu povýšil. Tady to je boží věc. Hraješ tři elementy a o třetí to zlevní taverničku. To je boží. Jestli jsou elementy. Já tu hru nenávidím. Slyšel, ale to už je dávno. Jak to říkal ten Tomáš 2886, já tu hru nenávidím a zároveň ji miluju. Toto je taky takový XCOM, když to tak vezmu. Pohybuju se na strategické úrovni a prostě když vám nechodí karty, tak se můžete třeba zbláznit a nic tě nenaděláte. Ale když chodí, musím říct něco na bolest asi, to tady zašílim. No, ty to nepotřebuješ, tohodle toho. Dej mi ho. Kolik ještě? Ještě 4. Vezmu tohle, co mám s tebou udělat? No teďka hraju jenom dva nemrtvé, tak tady ten jasně, že jo, ten tomu asi
A jako byly tam vlastně věci, které nemusel použít vložně na nemrtvý. Že jo, tam byly... Ale je to na překážku. Tohle to nevím. To si vždycky beru a tak nějak mě to nikdy nezaujalo. Ale je dobrý. To je dobrá vlastnost. To je ani o ničem. Ale to už taky nedává smysl, když jsou tady nemrtví. Lich King zrovna nejslabší bude nakonec. Tak, správně. To bylo 100% vin, ale no. Tak já se tady laskám s tím. A jak správně to hrajou kluci a oni... Ty vole. To je tak, když chcete hrát Murloky, no. To si řeknete, to je paráda. To já si zahraju dneska Murloky. A nebo víš co, tak si je třeba nezahraješ. Tak jo, tak já si je nezahraju. Mixík to vzdal, ale to se taky dá zahrát. Nevím, jestli jsem byl první, a ne, no nebyl, když jsem to hrál párkrát. Ale taky se dá zahrát pěkně mixík. Teď nevím, teď to je otázka, no. Je to všechno jinak, přátelé. Ale upřímně, že budu mít 660 po... třech hodinách hraní, to jsem si nemyslel, teda. Jsem měkký prso. Jo, to je tak... Ten jungler, ten je dobrý, to je třeba i na ty, na draky nebo na elementály, ten jungler je prostě odbouchat jejich divine shieldy. Děkuju, jsi hodnej, no, ale asi to nechci, no, co s tím budu dělat, to strčím tady, tady si to můžu nechat dole, tak dobře, já si to tady nechám, jo. Mhm. Tale schválně, já to, když prohraju, co se stane, nic, o nic nepřijdu. V příštím kole mi přijde ten mě rozdrtí, kdybych tam měl plnou plochu. Ten už má, ježiš, ten má úplně narvanou plochu. Odehraje elementály, jo. Ale je to docela škoda teda nehrát elementály tady u toho hrdiny. Tam se velice rychle dostanete na šestý týr. A pak jste nedostižný. Už jenom na začátku, když jsem tady ukazoval dneska, jak vytřískat tady z toho elementála zlaťáka a tři zlatý, tak toho zahrajete xkrát. Tekaru, děkuju za radu, ale já to nehraju jako teď na vážnou úplně. Já dělám trošku to dělám na trus teďka, se přiznám. Protože jsem si chtěl zahrát Murloky a ta hra mě nemá ráda a nechce mi je nechat zahrát. A děkuju za follow, děkuju Tekaru. Ne, že bych to dělal jako vyloženě jako na just vám divákům, ale prostě se mi líbí, jak ta hra mě prostě, vidíš to jo? No já budu muset hrát asi prostě něco jiného, nebo já nevím. A to jsem si tady připravil ty Murloky, no. Hele, já ti to Karel Demon řeknu takhle, jo. Já se toho zubu nesmím dotknout z vrchu. Jo. A jinak, když se ho nedotknu, tak mě nebolí v podstatě.
To je korunka, podle mě prasknul ten zub vevnitř. A když na něj nekoušu, jo, tak prostě nebolí. Ale jak na to kousnu, tak... No kousnu, stačí se dotknout, proto já tady trošku jako teďka šištám s tím jazykem. Leta tam můžu dát asi. Zase bych ne... Jo, teď je mrtvola, teď ho nechám. Nepřišel mi jediný ten základní... A já nepotřebuji toho základního murloka přece úplně. Asi jo. Mi to nerostlo. No já jsem... Kolik jsem měl murloků? Toto jsou vlastně všichni murloci za celou hru? Ta hra si ze mě utahuje. A taky chladím. Já určitě Tekaru vítej, děkuju moc. Hele, byl jsem loni, měl jsem 6512. Tak to je snad dobrý. A teď se mi prostě nedaří. No podívej se tady, frajírek. Vyžral mi, teď se mi nedaří nějak. Včera to šlo ještě. No ty, vy jste teda hloupí. A já to schválně vezmu. Já to vzít můžu. Děj se, jak to tady krásně loupe. No. Down a minion and up a goal. Tak nějak jsem to zkoušel, aby to vyšlo trošku rozumně, no ale... Jo, vlastně, Olek se to psal taky, jo, máš pravdu, že měl tři murloky, no, to se nikdy stane, to, hele, jako, štve mě to, ale prostě se to stává, no. Naštve to, minule, taky jsem měl, jak je tam ta schopnost toho hrdiny, že prodáš několik minionů a dostaneš murloka, že jo, tak je to takový, že chceš hrát murloky. Prostě, a ty murloky můžeš točit, že jo, prodáváš je, to, kupuješ další. A mně přišly jaké tři murloci za celou hru. A jako prodávat miniony, abych dostal murloka jednoho, jo, 13 minionů nebo kolik to je, tak to je o ničem, no. Asi budu hrát to, co znám trošku. A... To je paráda. A budu ty undety tam postupně tak jako dávat. Jo, to asi hrál včera, skutečně, jo, ale když to sedne, tak je to naprosto boží, to není nic lepšího. Výborně, a teď pojď, myšáku, tebe tady potřebujem. Ty vole. Co vezmu teda? No, chybí nám tady ty questy. No tak tohle to je jako, tohle je bombič. Jestli je zahraju Minion Battlecry, tak dostanu 1-1, jo. Tak dobře. Jo, jasně, Kardemone, to je, hele, já na to jako... Já vím, že tady prskám, ale to je takový to prskání, který člověk dělá, i když nestreamuje, tak tady sedím sice v tichu, ale jako poprskávám si taky, že jo. To je jako, když hrajete prší a nepřijde vám karta. Nepřijde vám ta sedmička pověstná, že jo, nebo svršek, no tak prostě hold prohrajete, no. Ale když to tak hezky jako vyjde, rozumíš, vyjde to a ty říkáš, teď mi vyšel hrdina, vyšel mi quest, jo, to je paráda. No. Pak lehnout si na záda jedině.
Jo, ohnivej Murloc, taky boží, no. Jestli ho uvidíme někdy, tady na trojce, ne? Už to taky mohl být. Horší je, že já už prostě zase prohrávám, no. Tohle jsou slabí, pochopitelně. No, tady jde klasiku, no. To je teďka ten novej Murloc. To je elementál a Murloc zároveň a bere jedna, dává jedna jedna, nebo bere jedna jedna. No tebe už vyhodím, tebe tam nechám, protože ty nám tam hezky rosteš, ty miniony nám tam dáváš. Tak a pojďme to ty vole. Pojďme to rozjet trošku. Teď jsem možná přeskočil, tebe nechci, já chci Buttercry. Já chci teďka... Jo, tak to je taky dobrý, ale ne úplně dost. Ty vole, proč prostě nemůže přijít Murloc? To já si snad vytrhám vlasy, nebo já nevím. Pardon, mě upadla noha nebo hlava. Se jdu asi podívat z balkonu. Kdybyste mě našli, počkej, já ti ho ukážu vlastně, veď. Počkej, ten je na 4 asi až, nebo na 5. Tady, hele. Magmaloc. Na konci tvého kola si přidá 1-1, opakuje to za každého miliona, kterého si zahrál v tomhle kole, což je pro Murloky boží, no musím stopnout teďka nahoru, jestli to přežiju. Takže se teďka postavím, už nic, tyjo. Tenhle ten je, ten měl být už na 25, 25, 25, tenhle ten měl být, to je marnost, ten marnost. I think you can win this thing. Jo, ten je dobrý, no. Teď se můžeme otočit. Ono teďka, když by začnou chodit Murloci, tak se otočíme. Teď je to připravený. Ten mi natře se kabát, ale. 8 až 12? Tak 12, proč ne? A mohl by někdo umřít, ale. Pojďte, umřete někdo. A tohle si ale vezmu. No a teďka nic, já musím otáčet. No děkuju, aspoň něco. Ten není ale Buttercry, že jo? To mi přijde ještě jeden, ty vole! To si ta hra ze mě dělá... Na tohohle já ti zvysoka kašlu teď. Začíná být jako docela jako chmurnej, začínám být. On mi řekne, co, hraju s mrtvolou. Ty, to je jediný, co mě... Si říkáte, já se asi rozčiluju, protože tady streamujeme, ale já se tak rozčiluju normálně. Minule jsem bouchnul tak do stolu, až mi vlítla rumová pralinka až do krku. Ne, rumová ne, rum ne to, nepožívám. Když to je asi jenom trest, ne, v těch rumových pralinkách. To je trest asi. To by bylo za trest něco takového jíst. Já jsem tam neměl házet, ale tohohle pindoura. Ty bych prohrál tady s tím. No teď machruješ ty. Prvního mi dej. Ne, dobrý, předposlední. Keep up the pressure.
Tyjo, na třetím povyšuju, to je hrozný, to je, já se tak stydím. Jak to jde? Blbě, Rozi, čau. Proč mi nemůžete dát Battlecraje? Je to len normální? Já tady mám prostě takovou sestavu na Battlecry a... Na. To víš, že jo. Třikrát, hele. No, you are. A tady dělá machry a... To jsem neměl dělat. To jsem si měl... Jo, ještě můžu. Já nemám žádný, mám mudloky kolik, no, moc ne. Teda to je peklo, ne? To je něco na moje nervy tohle. Nazdar Safirosi, čau, je to tady parádní. Oni to když tak buffnou, no, když to bude silný. To je jak s těma mudlokama. Toxfin byl na čtvrtým. Týru. A teď je na šestým, že jo. Tenhle ten Toxfin, který dával poison. To musí i balancovat. Tady jsem se ještě ani nedostal. Tohle má 2-2, že jo, to zase ne... No jak to mám nazvat, hele, já potřebuju mít mrtvej, tak boží, tak zase sedmý místo. Ty, já dneska jedu bomby teda. Víš co, to musí být krátký názvy, když je ten název dlouhej, tak prostě... A musí to být přehledný pro diváka, to je těžký, hele, dělám to 6 let, tak... Zkusím mechy. Zase tady s tímhletím titrlíkem, ale jestli to bude jako teďka s těma murlokama. Škoda, mohl jsem být top 4 s těma murlokama. Já tě zabiju tě. Už jenom jak tě vidím, tak tě budu chtít zabít. Vypadni, běž pryč. Tohle bych dostal v prvním kole. A tak taky mě nezachránil, no. Mě šlo o ty battlecraje, kurňa. Já nemůžu mluvit. kvůli tomuhle to streamuju, protože to se nasmějete, to vidíte prostě. Teď schválně kolik nám přijde mudloku, jo. A teď to bude strašná sranda, protože v každém otočení bude mudlok. Jo, ty si počkáš. Ten to má tady pěkný, kluk jeden mušatej. Ne, není, no, tak dobře, no, tak. Mám ještě počkat. Co ještě, jeden, dva, a radši, to no, pomaličku už dibujou.
Ech, jo. No ale viděli jste, kdy to bylo, jak jsem hrál ty murloky, já jsem nestačil je otáčet prostě, to bylo, jsem za kolo otočil 6 murloků. To bych v téhle hře otočil 6 murloků za kolo, tak by ten minion, co, že ho měl ten Battlecry, tak by měl vlastně kolik, 12, 12, 12 plus, ten hnědovousí trpaslík, ten by mi dal Battlecry dvakrát už všeho, takže ty ježišmarja. No, strašně, strašně na tom závisí. Nerad to přiznám, ale strašně na tom závisí. A 16 diváků, já děkuji všem. Dneska teda zrovna nevidíte reprezentativní teda hry, ale zkouším, takže zase na ty 6000 se dostane, nebojte. Snad teda. Horší, až to bude klesat s každou prohrou. To si dám většího majzla. Teďka nic neriskuju, takže zkouším prostě, co mě napadne. Já bych si tak dal ten salám, já tady mám tak luxusní salám, který jsem koupil za tak krásnou cenu. A já do ní nemůžu kousnout. Já můžu čuchat maximálně. Jo, určitě, jak píše Lexa, je potřeba všechno otestovat, no. Neviděl, já jsem měl 4 bosní místa taky za sebou. Jestli jsi to neviděl, tak ti to neukážu, ale... Pak z toho viděl ještě málo. To by mě asi nevadilo. Kdyby tady bylo 6000 diváků, tak by byl úplně v pohodě asi. Nemusel bych řešit, jestli mám na to, jestli mám na energie. To jsem rád, že mi dáváš tyhle věci. To bych řešil asi úplně jiný věci. To jsem měl 4 osmičky a fakt jsem měl 1, 2, 2, 3. A fakt jsem měl 2 sedmičky. Já se to vždycky snažím hrát tak nějak trochu pro zábavu a... Jo, to je pravda, no. To je pravda, jedině, že bych byl v bazénku, že bych prodával výřivý vany. Tady jsem měl profesora, to jsem vůbec nevěděl, co to dělá, takže tam jsem prostě... A taky mi ty démoni nešli, tady mi... A to bylo co? A jsem si to pokazil, myslím sám. Tady mi nešli vůbec murloci. A tady přišel buddy až někdy v... A tady jsem to... To byla taková... Hra nehra. No přijde, to přijde. Tohle ten díl vydám pod názvem Moje velké prohry.
Tady to bude protivník. Můj. Potřebuji tu trojku dostat. Až nám tady budou lítat. Jestli mi padne, když mi nepadne, tak budu smutnej, no. Protože na tom to je postavený, aby tady tam mrskaly ty útoky plus 3. Hele, já myslím, že 6000 diváků je prostě to samé, co tolik diváků, protože spíš tohle to je horší, že se snažím sledovat každou tu zprávu, která tam je. A to mě docela rozptyluje, ale kdyby tady bylo 6000 diváků, tak bych na to vůbec nekoukal. Hlavně bych taky psal po sobě fixou, takže bych neměl čas na to ani koukat. Hlavně bych nedělal nic na soustředění. Obsal fixou na sebe. Tak došly by všechny chladivé nápoje, kardemone, a teď nevím, co budu dělat. Tak budu ještě koukat, co tady máme. No, to je můj protivník tohle. A má to pěkný. Dej ten salám. Kouká tady na mě, ale nedám ho. Co je to za salám? Já ti to hned řeknu, jen se musím tady... Jen si tady rozdám. To by taky nebylo špatný. A teď to začne, hele, ani jeden. Tohle já nechci, ale... Že jsem na to šahal. Ta hra se mi směje prostě. Já si to vlastně ale můžu nechat, že jo? To nemusíš hrát miniony. No tak nejlepší jsou modloci, že ty točíte strašně. Tohle točit nebudu zase, tak kašlu na něj. Já jsem na ten salám jsem se nepodíval. Kde je? Tady nikde vysí. Jakási fiesta. Ale vypadá to na řezu jako... Jako, ježiš no, jako no, no je to trvám nebo jako salám kvalitnější, ale není ani ostrý. Teď jsem chtěl říct název toho salámu, nebo si vzpomenul, to je klasika u mě. Běžte pryč, běžte, vypadněte. Mně přijde, že ta hra zkouší, co vydržím. Mně nepřišla ani jedna ta trojka, že jo, pochopitelně. No, člověk si... Jak jsme to lexicky říkali, člověk si musí postěžovat, že jo.
Jo, než nejhorší jsou trpaslíci. Taková sušenka, no. A to nemůže, já když koušu druhou stranu, tak se dotýkám toho druhého zů. Dneska bude řídkej mix a půjdu spát. Člověk se musí pochválit, když to není, to je pravda. Já bych se měl víc chválit, já tady furt to. To jsem to teď pěkně zahrál, podívejte se. A některý to umějí, některý streameři nebo let's playeři se jako pochválit, když to hrajou blbě třeba. A oni to mě tak, že tomu člověk uvěří. A už jsem jich takhle pár viděl. To dopadlo dobře, to jsem čekal horší. Nepřišli mi, jo, tohleto byl cíl a důvod, proč jsem tohleto chtěl hrát, tady ty mechy, že jo, tohle jsem si vybral, protože se chci dát mechy a chci tam dát tohle, protože z každého miniona, kterýmu bych to dal, tak by vyskočili tři tyhle ty robuci, jedna jedna, plus tři útok, měli by 4-1, mlátili by to tady všechno, jo, hlava ne hlava, ale nepřišel ani jeden. Nepřišel, a když nepřišel, tak tady ani nebude. A když tady nebyl, tak tady nebude. Ještě tam mám asi Pepsi Colu, ale to nevím, jestli to bude lahůdka pro ten zub. Milhousey. Ech toho. Počkej, to nebyl Milhouse, to byl kdo? To je takhle smál, jak idiot. No, pojď sem. Teď to musíme rozseknout. Nějak v obličej, že bych si rozsek. Takovou na závěr, aby ten hráč říkal, to jsme ale v pohodě, co? A najednou BOOM! Jo, tam je ten můj kolega, tak ten mě rozseká. Špatná volba, 5 milionů proti 7, no ale co no.
Nejhorší to jsou taky mechové, no. A jestli tam bude mít naboucháno je víc než já, tak to prohraju. Ještě bych nemusel umřít, ale teoreticky. Nelzen se tak smál, výborně, Ambalado, výborně. Já už jsem to neviděl dlouho, se přidat. Já jsem s Ruzou zjistil, jsem asi vyrostl se Simpsonů, nevím. Možná bych to musel vidět znova. Je to na HBO, myslím. Jo. Je, on má už, no tak to vůbec. Je tam malá šance na výhru, ale... Teď kdyby ho zabili, což nejde, že tady je ten štít. No, tak tohle se dá přežít. Kupodivu nemá ani jednoho. To by se mu proti mě hodilo. Tyhle, já nevím, co tady děláš. Jsi nemocnej nebo co? To je špatná hra tohle zase, to je úplně na hovno. Pardon. Už ho tady morduju zub, ten půjde ven dneska ještě. Já si nenechám zkazit noc. A mohl jsem tam něco hodit, já vždycky jako upnu na to a mohl jsem tam naházet, ale tak třeba kdyby tohle přišlo předtím na začátku. Teď to tam taky asi hodím, ale... Možná jsem to mohl, no, dát, ale... No jo, tady je rozdováděnej. Nedaří se mi dneska, nedaří. Jo, tak já jako nehořekuju. No protože mě to nebaví, když mi ty karty nejdou, tak jako to není taky zábava. Jo. Chcete hrát nějaký build a vám přijde jedna karta z toho buildu, jo.
No, tohle by... Rychle na pětku, jestli přežiju. Teď přežiju. Víš, já jsem na tohle úplně zapomněl, na toho kyberdraka. No, tohle by jaký byl dobrý. Tohle ten to vyhraje podle mě. Co tohle ten má mix, tak ničemu. Tohle ten by mohl vyhrát taky. To bude top 2. Takhle by to mělo vypadat. A mi nikdo neumře, ale to je na tom divný, je přece nikdo neumírá. To je takový zvláštní. Že bych se z tohohle orosil, to teda neorosím. Mě už pak frustruje každý otočení, jo. Já jsem si chtěl objednat pod židli takovou tu ochranou desku, nebo desku, no, 2 mm plastovou podložku ochranou. A je úžasný, že oni to většinou voze jako nadměrný náklad a stojí to 400, jo, ten dovoz. To je docela vtipné. To je snad první kill, ne? Co jsem měl dneska. Já furt doufám nějaký zázrak. Ale to je dobrý na konci docela. A good tactical choice. I like where you're going with this. Kamune, co jsme si řekli? Okamžitě domů. A už je tady nechci vidět.
Už tady jdeme dneska dost dlouho. Pozvi sem, ty vole, mi to nepřijde, ty vole. Pokadím. Jak to, že tohle to chci, tohle. Tohle, kdybych měl u každého toho miliona, tak mě neporazí nikdo. Neporazí mě nikdo. Ale to si říkají protivníci, pochopitelně. Kdybych měl tady toho Andeda, to bych mě nikdo neporazil. Kdybych měl Traktu jako protivníka, to by mě nikdo neporazil. Tak tohle ten je úplně rozdivočilej. Co tam má za speciálky? Chce asi počkat s tímhle. Tohle se hraje na 6000ovkách, tohleto. Tohleto mi neříkejte, že je amatér nějaký. Tohle se hraje možná ještě vejš. Plus 44, no to musím dát ještě jednu. To mě vyjde akorát. A mě přijde ale blbost, aby mě házeli nějakých vyšších týrů, to je daný, že jo, ratingem. To není jako... Tady máme, počkej, já si zlepším náladu hned. No, kraviny. Kraviny, jenom kraviny samý. A tady furt rejpu ten zub. Rejtař, jo. To nevím. Spíš mám dneska teda fakt smůlu. Tohle to se nedá jako... Tohle to jsem neměl nikdy. Tolik proher za sebou. Nikdy, za celou dobu hraní se. Když si nepamatuju pochopitelně, co jsem měl předtím, ale... Já jsem se snad nikdy nechválil. Já jsem se chválil někdy, to ani nevím teda. Tak co tam děláš nějaký ty? Nějaký achievementy? Já myslel, že budu mít 2000 za dva dny, tyjo. To jsem si teda myslel. A kolik je pravda, že ten rybník se bude čistit dlouho. No, nových hráčů jako určitě nepřibylo, že jo? To určitě ne a... Ty stálí... Já bych ten zub nejradši vytrhl. Máte kleště někdo? Dvakrát čtvrtý to není na žádnou... No je to takový zvláštní, já jsem teda měl jinou představu. Já jsem měl lepší výsledky na těch 6000 než tady. Podstatně lepší teda. Welcome back. How's it going out there? Co mám se zubem? No mám korunku a předpokládám, že se mi rozlomil ten zub kolem toho čepu, takže prostě na něj nemůžu vůbec ani kousnout nic. No vůbec, ani dotknout se nemůže. Ale drží, ale to je. Ale drží. Kdyby aspoň... Minule nedržel, minule prasknul. To jsem tu korunku vyndal, ale teďka drží. No, to víš, jo. 10 rybornů si dej. One man army.
ještě zkusí čtvrtý místo jednou, třeba to bude lepší místo. Ale říkám, nečekal jsem takovou pomelenici. Čekal jaký hladší průběh jsem čekal. Já to nebudu dráždit ještě. A uvidíme, no. Oh, teď asi dostanu přes zubičku. To je těžký, to odhadnout. No, zase tak hrozný to není. Teď by to chtělo šlápnout na plyn. No, tak třeba takhle. Tak dva piráti. Níž smrdo, to je jaký pravda, veď? Proč já je používám, hra? Taková jednoduchá věc, veď? Tell the others. I'm rooting for you. Zkusím s tím víc pracovat. Takový nechat jako jo, myslíš, nebo jak to myslíš? Jo takhle, jo rozumím, jo jasně, jasně, jo to je pravda vlastně no, tak teď to je jedno, teď to můžu vyhodit. Jo jasně, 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 rozumím. No, máš pravdu, vidíš, to je taková jednoduchá věc a člověka to nenapadne.
Jo, já ti rozumím, jak to myslíš, no. To je pravda. No, začínám s tím zvem vážný problémy, takže tohle bude poslední hra. Už nemůžu skoro mluvit. Když já tady moc projevat, to asi nebudu, no, když asi bych měl, no. Nebo hrát miniony. Už to začíná bolet. No, s murukama v ruce by to byl plný masakr. Teď jsem nic neprodal pořádně, takže... To je parchant. Tohle to je lákavý, ale já potřebuji umírat, že jo? Ježišmarja, to bude asi divoká noc. Já fakt hraju helší hry, než jsem to hrál předtím, jo, to je neskutečný. Pěkně.
recruits. Tak když já toho tak neprodávám, a když už ho tady mám. Snad takhle. A těším se na to, až si to zahraju s modlokama, no. Myslím, že se to udělá... Jo takhle, most má ten název, tak asi jo. Asi se z toho dokáže udělat gold. No konečně to hraju jako za mladá. No tak já jsem prohrál. 15%, dobrá, no. Jakože by se to udělala troječka, jo. Zase jsem to udělal, sorry, to je zvyk. Nebo sorry, no, tak tobě je to jedno, viď? Mě to, ale mě ne. Já to měl Battlecry, já jsem no tak mě bolí ten zub, já se omlouvám, ale už to začíná být nesnesitelný. Začíná to být moc. Dělám to, no tohle, to než si odvyknu, ale máš pravdu, to je lepší, no. Jo, to máš pravdu, no, to asi taky nemá smysl. Mě před, to ně mě tady ničej. Tady se děje za věci teda. Neříkej to, to jsou začátečníci, to není možný.
jsem čekal jako lepší lahůdku teda. No jasně, to je jasný, že to znají, no. Jak jsem říkal, jako noví hráči asi nepřibývají, tak... Já jsem jenom říkal, jak jsem si to představoval. A... Obvědně... Obvědně jsem skončil. Tak tohle to je hezký, no. Asi budu hrát klasiku. No, jsem ještě přežil. Nějaký pomrtnutí, nebo co to bylo tohleto? Kde jsi byl, když jsem tě potřeboval? Teď jsem tam něco podklik, ani nevím co. Já se přiznám, že už teďka chci jedinou věc a to skončit, protože už mám takový bolesti. Vůbec nevím, co dělám. Ještě, že mám docela silný prášky na bolest, ale nevím, kde je mám. Avenge, že někdo umře. Když někdo umře, když umře jeden tvůj minion, tak to ten dostane 1-1, no. To hůř jsem teda nemohl teda, no. Jsem nemohl vyhrát tohle. Nevím, koho to napadlo, že to můžu vyhrát. No, tak to je pěkný, jo. 3-6 proher jsem nikde neměl za sebou. To teda to jsem neměl. Jen tak pro zajímavost, takhle vypadala můj konec sezóny, jako jo.
Jo, tam je, hele, čtyři nebo ne výhry, ale 3-3-2-4, pátý místo, dobrý. 6512 a teď jsem tady na začátku sezóny, jsem úplně chcíplej. Jo, hele, díky, tak já končím, no. Já si to vyřídím s tou hrou ještě příště. Tak jo, díky a díky za velkou podporu, bylo vás tady 21 chvíli dokonce, to je super, díky moc. A snad se bude lépe dařit, no. Tohle to není dobré, ale osahávám si to, takže v pohodě. Tak jo, hele, čau čau a zase někdy příště. Zítra nejspíš ne. Zítra uvidím, co bude s tím zubem. Tak jo, čau, čau.